Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Dnes začínáme smutnou zprávou. Svět přišel o jednoho z nejlepších sportovců všech dob. Legenda NBA Kobe Bryant tragicky zahynul při havárii helikoptéry společně se svou dcerou a dalšími 7 oběťmi. Lidé ho milovali nejen kvůli jeho basketbalovému talentu. Ostatní byl příkladem i jako skvělý člověk a vzorný otec. Stín tragického úmrtí zahalil celou NBA. Bryantovy fotky a plakáty zaplavily stadiony po celé Americe a hráči v zápasech vzdávali hold zesnulé legendě. Přestože Nika Kyrgios se smrt Kobeho Bryanta zdrtila, na kurtu byl stoprocentní, jenže i Rafael Nadal měl svůj den a byl z toho velké drama. Pražská Slavia neodolala lákavé nabídce a uvolnila Tomáše Součka, aby odcestoval do Anglie na jednání o smlouvě s West Hamem United. Sešívaní by za něj podle médií mohli inkasovat více než 500 000 000 korun. Kladenští rytíři měli v nedělním zápase s oceláři vzácného hosta. Jágrův tým už znají i v Hollywoodu. Na utkání totiž zavítala herecká megastar Orlando Bloom. Nejtvrdší hokejovou střelu světa má český útočník Martin Frk. V dovednostní soutěži zámořské AHL překonal i Zdena Cháru, který ovládl tuto soutěž v NHL. Puk vyslal na bránu rychlostí 175,7 km v hodině. Ze sportu je to ode mě vše, uvidíme se ale ještě v TN2 na Nova 2 ve 22 hodin. Do té doby nashledanou. Hezký večer, je 22 hodin a začíná zpravodajský přehled TN2. Vítejte. Nákaza koronavirem se šíří dál, možná už dorazila i do České republiky. Podezření na infekci prověřují lékaři v Moravskoslezském, Zlínském a Jihočeském kraji. Ve všech případech byly vzorky odeslány na analýzu do Státního zdravotního ústavu v Praze. Nový nebezpečný virus má v Číně už 82 obětí, nakažených je přes 2700. Světová zdravotnická organizace na dnešek svolala další mimořádné zasedání. V izolaci je zhruba 60 milionů lidí v 15 čínských městech. 30 regionů vyhlásilo nejvyšší stav nouze a zavedlo kontroly na silnicích, letištích i nádražích. Strach z nového viru se šíří i po Evropě. Francie už dříve potvrdila 3 nakažené. Další země jsou v pohotovosti a prověřují ty, u kterých se podezřelé příznaky projeví. V Británii v souvislosti s nákazou vyšetřili 73 lidí. Další případy řeší Švýcarsko i Rakousko. 4 děti skončily dnes ráno v nemocnici poté, co je na přechodu pro chodce v Rohovládově Bělé na Pardubicku srazil řidič osobního auta. Do něj pak ještě naboural další vůz. Školáky převáděl přes silnici muž v reflexní vestě, který ale podle svědků stihl uskočit. Policie zjišťuje, zda má k práci platná prověření. Svět si připomíná 75 let od osvobození vyhlazovacího tábora Osvětim. Na jih Polska se sjelo několik desítek státníků, převážně z Evropy. Památku obětí nacistického režimu uctil také předseda české vlády Andrej Babiš. V Afghánistánu spadlo letadlo. Po prvotních nejasnostech se potvrdilo, že stroj patřil americké armádě. Podle zahraničních médií se na palubě vojenského letounu mohlo nacházet až 10 vojáků. K činu se přihlásila teroristická organizace Talibán, která kontroluje velkou část země. Pentagon se zatím k situaci nevyjádřil. Islámský stát zahajuje novou etapu své existence. Za hlavní cíl má zničení Izraele. Oznámil to nový velitel této teroristické organizace. Židé mají navrátit vše, co vzali muslimům. Vyzývá také k sabotáži mírového plánu Donalda Trumpa. Dnes uběhlo 200 let od objevení Antarktidy, která je jedním z mála neprozkoumaných míst na světě. Během posledních let pozorují vědci na tomto světadíle problém, a to tání ledovců. Při nehodě vrtulníku v americké Kalifornii zemřela jedna z největších sportovních legend, basketbalista Kobe Bryant. Na palubě stroje byla i jeho 13-letá dcera a dalších 7 lidí. Nikdo z nich nehodu způsobenou zřejmě špatným počasím nepřežil. Stín tragického úmrtí zahalil celou NBA. Pražská Slavia neodolala lákavé nabídce a uvolnila Tomáše Součka, aby odcestoval do Anglie na jednání o smlouvě s West Hamem United. Sešívaní by za něj mohli inkasovat více než 500 000 000 korun. Součka teď v Anglii čeká zdravotní prohlídka a pokud vše půjde podle plánu, jednalo by se podle šéfa Slavie Jaroslava Tvrdíka o rekordní transfer v české lize. Přípravný turnaj Malta Cup ovládli fotbalisté Mladé Boleslavy. Ve finále porazili druholigovou zbrojovku Brno po penaltovém rozstřelu 2-1. Španěl Rafael Nadal si v osmifinále Australian Open poradil s domácím Nikem Kyrgiosem a zvítězil 3-1 na sety. Dál jde také jedna z největších favoritek na titul Simona Halepová, která z kurtu vyprovodila Belgičanku Mertensovou 2x6-4. V osmifinále čtyř hry pak nezaváhalo české duo Krejčíková-Siňaková a po výhře 2-1 na sety postupují.
Dnešní ledovka působila problémy hlavně chodcům. V Jablonecké nemocnici lékaři ošetřili více než 20 zraněných, ale staly se i dopravní nehody. Například v Heřmanicích na Liberecku autobus narazil do zastávky. Meteorologové vydali výstrahu před ledovkou, silným větrem a sněžením. A teď už aktuální předpověď počasí. V noci bude oblačno až pohybovat mezi 4 až 8 stupni Celsia. A ještě rekordy. Nejtepleji bylo v roce 1983, a to 12,5 stupně Celsia. Naopak nejchladněji pak v roce 1830, kdy meteorologové naměřili minus 21,6 stupně Celsia. Z TN2 je to pro dnešek vše, na řadě už je seriál Znovu dvacítkou, tak si to nenechte ujít a brzy opět na viděnou.